to škoda, protože to fakt super hrát, jo. To by to určitě bavilo. Tak jo, jdem na to. Super tajná. Uje. Tadadadadadada. Print screen. Se umírat vesele. Jo, určitě. Tak já jdu teď tady na jednoho secret bosse v podstatě. A je po ně. Máme si nějaký screenshoty. Hele, bez těch vulgárních výrazů, děkuju. Tam je problém, hele, u Diabla je teď problém ten, že už tam není žádný challenge, už tam není žádná výzva, už to prostě je všechno right click. A není tam žádný endgame, protože když si počkáš 3 sezóny, tak v podstatě right clickem budeš běhat GR150 tímhle tím způsobem. To, že teďkon chtějí přidat Torment 16 až přijde úplně jako debilní, protože v podstatě ve výsledku to je jenom o tom, že ty, co běhali Torment 13 před úpravou na damagech na setech, tak v podstatě teď budou s touhle úpravou na damagech běhat Torment 16 right clickem. Takže jako o ničem, jo? A co se týká GR-ek, no tak tam je to snad jasný, ne? Když teďkom běháš GR90 100+, right clickem bez augmentů, se základníma 60kovýma augmentama běháš right clickem 110, to je úplně nesmysl, tyjo. Prostě bez challenge, bez výzvy, bez ničeho.